V divadle Drak teďka probíhají generální zkoušky inscenace Šípková růženka, která bude mít premiéru 5. září. Je to tady už po třetí premiéra, tak věříme, že do třetice to klapne, protože vlastně na jaře jsme museli rušit nejdřív kvůli zranění v souboru a potom kvůli koronaviru. Je to inscenace Maňásková groteska v takovém steampunkové atmosféře. Výtvarníky inscenace jsou Kamil Bělohlávek a Tereza Vašičková. Je to inscenace určená pro děti od 6 let. Vlastně divadlo Drak se vrací k takovým těm klasickým titulům. Teďka vlastně vždycky jednou za sezónu nebo pravidelně se na našem repertoáru objevují tyto klasické tituly, takže vlastně tvůrci Tomáš Jarkovský a Jakub Vašíček zvolili tentokrát tuto klasickou pohádku vlastně o takové iniciaci a dospívání vlastně té růženky. Trochu se vracíme tematicky k inscenaci O bílé lani, ale vlastně to zpracování formou té maňáskové grotesky to zároveň posouvá do nové formy. Myslím si, že to bude jako velmi zábavné jak pro dospělé, tak pro ty děti od 6 let. No to je vlastně takový jako v takovém kontrastu dělaný, protože ta pohádka je jakoby vnímaná a vlastně asi i je taková jako spíš poeticko-lyrická, nebo tak si ji každý představuje. A my jsme nějak k tomu přistoupili tak, že jsme ji začali hrát jako groteskově a hledali jsme v ní spíš jako výzvy pro právě takový jako akční řešení, kterým odpovídají ty maňásci a doufejme, že jsme tam tu rovinu teda nějak jako objevili, no, ale to se posoudí až diváci.